Ahoj, já jsem tady s Tomášem na LARPu Bitva u Blata. A Tomáš, já bych rád, aby ses nám představil, za jaký tým tady seš? Tak já tady velím straně Redanie, což je ze Zaklínače, nebo hrajeme si tady na svět Zaklínače. A vlastně naše strana má 30 lidí zhruba, plus další dvě stejně velké skupiny a bojujeme proti Nilfgaardu, který vpadl na sever. Takže ono je to vlastně zasazené do toho příběhu Zaklínače. Navazuje to na nějakou konkrétní část knihy, nebo je to nějak uměle vytvořená realita? Je to uměle vytvořená realita. V podstatě jde o to, že si nehrajeme vyloženě na ten hlavní příběh Zaklínače, to znamená asi tady teda předpokládám, protože samozřejmě neznám úplně, o co zítra přesně půjde. Ale ne simulujeme vlastně tu knihu nebo hry, ale je to prostě část, menší část toho světa, kde my hrajeme jednu z menších jednotek vlastně v rámci toho světa. Štěpán a Bubla, běžte dopředu, tak 50 metrů a hledejte nepřítele. Vem si nějakou pomočku. Máš? Píkou ne, jo? Vem si něco jiného. Narazíte na nepřítele, tak žádný kontakt a stáhnout se. Já tady sedím s Metrion a s Lumi. Holky, já bych se vás chtěl zeptat, za jaký tým vlastně tady jste? Já jsem za Severiny. Já jsem za Temeri. Takže jste vlastně protichůdné týmy, ale vyrozuměl jsem, že jste kamarádky, že vlastně Lumi do toho přivedla Metrion. Tak bych se vás chtěl zeptat, co vás k tomu přimělo, k tomuhle stylu života. Tak jako k tomu stylu jsme asi tak jako obě vždycky inklinovali, ať už prostě z onlinovek jako Povko a tak podobně, nevím, a na tenhle LARP, tyjo, manžel to někde našel, řekl, že teda jedeme a já jsem pak psala Terce, jestli teda taky nechce jet a ona, že jo, tak jsme tady. A Terko, to je tvůj který LARP? Na kolika LARPech jsi byla? Druhý. Teprve. A držíte se čistě nějaký fantasy linie, nebo jezdíte na jakýkoliv LARP? Protože jsem pochopil, že jich je více úrovní, více typů. Nebo to nějak neřešíte, tyhle věci? Já jsem zatím byla jenom dvakrát na těch fantasy, teda. Aha. Asi spíše fakt jako hlavně fantasy. Jakoby svět, ve kterém se jde vyhrát s tím prostředím, s těma lidma, s těma questama a tak. A vy se zítra účastníte přímo boju? Jo. A jaký máte teda brnění? Jaký máte styl boje? Začni. Já mám štít a jednoruční meč a kroužku v kus přilbu. Takže máš tři životy, jsem to pochopil správně, to bodování životů. Já jdu jenom z kuší, ale teď to bylo hezký, takže mám dva životy, ale jinak jako budu... Takže to budeš spíše jistit ze zadních linií. Dobře, tak já vám holky přeju, ať se zítra nezraníte a úspěšně vyhrajete, i když jste vlastně proti sobě. A děkuji vám za rozhovor. Taky děkuji. Flizole, prosím tě, já jsem pochopil, že ty jsi z frakce Skřetu a tam to funguje trošku jinak než u lidí, tak jestli bys nám vysvětlil ty rozdíly? Jakoby rozdíly jsou trošku, jako ne trošku, ale třeba, že na lidském táboření nebo v tom lidském životě prostě sedíte takhle u stolu, máte prostě takhle to žrádílko a všichni se chovají jakoby společensky. Ale u těch skřetích táborů prostě panuje takovej ten bordel. Správně jako fakt snažíme se přenést ty skřetí životy jako fakt do toho reálného světa. Takže prostě tam vznikají takový nosný zvěrstva a lidi nás jako docela hážou do takový díry, ale my jsme přitom jako takový hodný duše, který to myslí dobře. Prňák leží na podlaze,
Připadá si jak foáze. To je tak, když se chceš tlouci na tom fartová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 
Bjorne, z jakého jsi týmu? Tak já jezdím se skupinou Grondar, kterou jsem kdysi před 10 lety založil. Mm-hmm. A je to taková parta z Olomouce a okolí, že jo, a tak. Ale pak to jako přerostlo do nějakého jako většího smyslu, že jsme začali nějaké akce. Projedeme třeba bitvu Ofor nebo Nordiku, Řehjanduiny a nějaké jako jednodenníky a takhle. Mm-hmm. Je třeba hezký to, že prostě ti lidi si dělají vlastní kostýmy, prostě kolikrát je to mnohem složitější než třeba na šermu, kde si dělají lidi jako věci v rámci nějaké historie, tady musí kolikrát prostě vymýšlet si ty věci podle nějakých reálí a takhle a musí hodně jakoby použít vlastní fantazii, aby to prostě jako doladil vlastně do toho stavu, jak by se to mohlo líbit těm vlastním účastníkům, protože celý ta věc, ať už je to ta dramatická scéna nebo ta bitevní scéna, tak je o tom, že ti lidi to dělají sami pro sebe, jo? Že to vlastně je o tom, že by to někomu jako ukazovali nebo se to dostalo nějaké peníze. Je to furt o tom, že prostě se dá nějaká parta lidí, že to 10 nebo 1000, je to úplně jedno. A ti si prostě udělají akci pro sebe. Super. Dobře, děkuji ti. Bojuje to už 5 hodin, vidím, že tady jako lidi už posedávají, energie dochází pomalu. Jak to je? Je to tak, bylo to teďka hodně intenzivní. Uh-huh. Až moc. Můžu se zeptat, jak to jde po 5 hodinách bitvy a kolik šipů si našla a kolik nenašla? Měla jsem jich 12, teď mám 3, ale vůbec mi to nevadí, protože je to velká zábava samozřejmě. Dobrá práce. Dík. Aft, co no, no klidně u toho můžete něco chce. No, tak já jsem, má sexy šrám. Jo, já jsem si všiml, že... A jak se vám to přihodilo? Já to nebudu komentovat, nebudu k tomu poskytovat žádný jako veřejný vyjádření. Bez komentářů radši, jo? Zarburc, jak se cítíte po 5 hodinách bitvy? Máte ještě tak, energii tak určitě, pokračovat? Tak určitě, jo. Dobrá nálada, jo, furt dobrá. Počasí, ano. Temerie se má skvěle, bojujeme za naši svobodu a nezávislost. Ano. Jsme hrdí. Hrdí na Temerii. Přesně tak. Dostávají na prdě. Řekneš mi, jak se cítíš po 5 hodinách bitvy a jak to probíhá? Cítím se znamení. A celkový průběh bitvy, jo, fajn. Užíváš si to? Konečně jsem se trošku namákla. Super. Zdar, prostě chtěl jste zeptat, bitva už trvá 5 hodin, jaká je morálka a nálada vašeho družstva a jak to vypadá? Kapi, jaká je tady morálka? Vojna? Budeme! Morálka je skvělá. My jsme připraveni dalších 5 hodin. 10 hodin. Vydržíme minimálně o hodinu díl než všichni ostatní. 210 hodin. I 210 hodin. Má tu ještě nějaký návrh? Ano, dokud nepadnem, nebo nedojde vodka!
Válka bude! Vodka bude.